Hydroface mě skutečně udělal mladší o 10 let. Můj manžel je ohromený a říká, že miluje randění s mladší ženou. Vždycky to byl podporující a skvělý chlap a poslední dobou mi nemůže přestat říkat, jak krásně vypadám. Cítím se mnohem více sexy a mám více energie. Jsem tak ráda, že jsem vyzkoušela Hydroface. Výsledky jsou úžasné a dokonce se zlepšilo i moje manželství. Neváhejte s nákupem, dodání zboží je limitované. Objednejte si Hydroface ještě dnes na www.hydroface.com.